O 2 měsíce dřív mohou řidiči využívat hlavní část obchvatu Holešova. Na žádost zástupců města a ředitelství silnic Zlínského kraje ho Sdružení stavebních firem uvedlo do zkušebního provozu už 30. srpna. Důležité je zejména to, že vlastně na objížďce už nebude tolik vozidel, že ty silnice třetí třídy, které nejsou v dobré kondici, tak budou moci být opraveny ještě do zimy. Takže tím došlo teda dobrým počasím a dobrou prací zhotovitelů došlo k úspoře tady toho termínu. Jihovýchodní objízdná trasa spojila silnici vedoucí z Holešova do Bystřice pod Hostýnem s okružní křižovatkou u Martinic. Necelé 4 kilometry dlouhá cesta o dvou pruzích má uvolnit dopravu v centru města a v budoucnu zjednodušit průjezd do průmyslové zóny na okraji Holešova. Místní starosta však se současným stavem objížďky není zcela spokojený. Ta návaznost na R49, na ten dálniční přivaděč, který se počítalo, že tam bude napojen, tak samozřejmě to je otázka ještě dlouhé doby. Ale samozřejmě, že z těch zhruba 50% jsme spokojeni, protože se obrovským způsobem odlehčí městské dopravy v Holešově. Slavnostního otevření se zúčastnila také skupina lidí z Transparenty. Cílem jejich poklidného happeningu bylo upozornit na to, že hlavními investory takových staveb jsou plátci daní a mělo by to zaznít v proslovech. Je dobré připomínat, že tyto cesty, tyto stavby a školy neplatí Evropská unie, neplatí je naše republika, ale platí je občan ze svých daní. Jo, to jsou věci, které jsou dobře, že jsou postavené, jsme tomu rádi, ale nemůžeme zapomínat na to, že tohle toto platí a investují tady lidé. To by se dalo pojmout samozřejmě obecně a potom bychom se dostali ke každému chodníku v obci. V době zkušebního provozu nebude ještě k dispozici sjezd do ulice Partizánská. S plným zprovozněním investoři počítají na přelomu října a září. Hned potom silničáři začnou s opravami dosavadních objízdných tras s rozpočtem asi 4 miliony korun. Přes 291 milionů korun na stavbu obchvatu pokryly ze 3/4 evropské fondy.